Putovní setkání dobrovolných zasloužilých hasičů Jihočeského kraje v letošním roce uspořádalo Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska okresu Strakonice. Kromě kulturního programu a prezentace v rytířském sále bylo pro účastníky akce přichystáno i společné fotografování a prohlídka muzea v hradu. Setkání zasloužilých hasičů je každoroční putovní akcí Krajského sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Koná se vždy v některém ze 7 okresů Jihočeského kraje. Nejstarším účastníkem byl 89letý František Bělohubý z Čestic. Jsem u hasičů 60 let a byl jsem tam nařízený národním výborem, jak tomu tenkrát řekli. Tenkrát jsem moc nescházel. Většinou to vohně a když byla schůze, tak na té schůze a báli se dělali, protože bylo třeba peníze. Co jsem platili tenkrát, stříkačky se platili. Tenkrát koupili stříkačku a stála přes 30 tisíc. Podle starostky okresního sdružení Jaroslavy Boukalové je setkání tím nejmenším, co lze udělat pro dobrovolné hasiče, kteří mají nejvyšší možný titul. Toho dosáhli ve svém volném čase, ve své úlitbě svatému Florianovi, kterému zasvětili celý svůj hasičský život. Je to minimum, co můžeme dělat. Navíc je to generační záležitost, protože ti lidé, kteří jsou tu spolu léta letoucí spolupracovali, mají hodně společného a dneska už vlastně ke sklonku svého stáří minimum možností se setkat. A vždycky jim chceme tak nějak prezentovat ten jednotlivý okres, aby věděli, že jsme na ně nezapomněli a to jejich žezlo, že určitě půjde dál a dál. Náměstek starostky okresního sdružení Václav Císařovský dále řekl, že mezi pozvanými jsou většinou funkcionáři, kteří zajišťovali chod sdružení a málo kdy na ně zbylo poděkování za jejich práci. Máme tady i hosty, jsem velice rád, že zavítá mezi nás i pan radní Štangl, který věnuje hasičům maximum. Máme zde krajského ředitele, který se snaží pro hasiče připravovat vše. První náměstek hejtmana František Štangl převzal od hasičů cenné vyznamenání, hasičskou medaili za zásluhy. Starosta krajského sdružení Václav Žižka jako důvod ocenění uvedl, že je to za podporu, bez které se nemohou obejít a dodal. Je spoustu lidí, kteří nám fandí.